Tady ta debata, kterou jsme zvolali, není první ani poslední v řadě. Jejím cílem těchto debat je samozřejmě získávat podněty od vás, občanů, kteří žijete v konkrétních ulicích. Tento systém jsme se rozhodli z toho důvodu respektovat, že v podstatě jedna ulice v Líšni je zhruba 1500 až 2000 obyvatel, což je poměrně větší obec. Tímto způsobem jsme se rozhodli řešit a zjišťovat ty problémy, které danou lokalitu trápí. Ale samozřejmě nejenom, že nás zajímají problémy, které vás trápí a které my musíme řešit nebo měli bychom řešit, tak na druhou stranu my bychom rádi v tom sídlišti nebo v Líšni, v celé Líšni, také představovali projekty, které my děláme v rámci naší práce, projekty, které více nebo méně zasahují do života v Líšni. Smyslem těchto debat také není samozřejmě vyhýbat se nepříjemným otázkám a proto z těchto debaty vzniká videozáznam s tím, že po mé pravici jsou novináři, kteří zaznamenávají celou debatu, aby skutečně otázky, které tady padly, oni zapsali a my na ně odpověděli tak, aby jsme si neskreslovali nebo případně nějakým způsobem neodlačovali ty odpovědi. To, z čeho chceme zároveň vystoupit, je jistá anonymita toho, když se pořádají veřejné debaty. Proto, jak zrovna vidíte, to je server radnice nebo webové stránky, kde, když se najdete na aktualitě, protože tam dlouhodobě, tak je tam vždycky z každé té diskuze záznam. Ten záznam obsahuje slušné sdělení o tom, co jak proběhlo, a pak jsou tam otázky, které na té debatě padaly. My v zápětí doplňujeme odpovědi a těchto otázek zrovna na Malákové bylo hodně. Až dojedeme na konec, kde na konci je samozřejmě tento záznam a plus dokumenty jako projekty, které na debatě byly představeny nebo které z debaty vyplynuly. Po mé pravici je pan místostarosta Jiří Sedláček, po mé levici je zástupce městské policie České republiky pan Mazor a městské policie pan Menší. Tyto máme samozřejmě z toho důvodu, že samozřejmě pokud budete mít zájem diskutovat a debatovat na další témata týkající se třeba bezpečnosti nebo jakým způsobem postupovat v otázkách, může to být od občanského soužití po vážnější delikty, což bych nerad, to potom možná soukromí, tak zástupce správné Míšeň, protože na Synkové ulici jsou samozřejmě obecní byty. Proto myslím, že jsme zvolili tuto sestavu. Cílem dnešní debaty je, aspoň na úvod, aby jsme tu diskuzi nějakým způsobem rozproudili, je představit projekt parkování v sídlišti, respektive konkrétně na ulici Synkova. Já se s dovolením posadím, děkuji, pojdu, s tím, že tento projekt vytvoří, nebo debata, jak vidíte, bude strukturovaná do nějakého logického celku, s tím, že první bod by mělo být parkování, bezpečnost, bydlení a případně ostatní. Toto struktura vychází z toho, že nejdřív chceme samozřejmě představit, co děláme. Bezpečnost je tam z toho důvodu, že nemůžeme policisty držet na jednáních, nebo by pak neměli čas nám pomáhat a jak to má policie České republiky pomáhat a sloužit. Ale myslím, že to sloužit není myslím, že jste ve službě, protože sloužit občanům. Tak chránit, takže ne, sloužit, uloval se. Takže to musíme respektovat, proto je to hned druhé v pořadí. Pojďme tedy na ten poměrně jednoduchý projekt, který vidíte za mnou. Já si vezmu ještě ukazovátko elektronické, to jsou. Ten projekt samozřejmě můžeme zvětšit, ale on by neobsahoval potom celou ulici. V podstatě tady je ulice Podruhová a zde na městských územcích zelení je to vlastně jediné místo, kde lze řešit toto parkování. Jsou již podle projektu z roku 2006, kdy byl vypracován tzv. Projekt regenerace sídliště, který v podstatě zmapoval celé sídliště, co kde chybí, jestli tam chybí parkovací místa, kde by měly být chodníky. Tak tento projekt byl v roce 2006 zpracován, byl schválen dokonce zastupitelstvem města Brna
Nicméně nebyl nikdy realizován, protože jeho hodnota je zhruba 1 miliarda. Nicméně my tento projekt si bereme za své a postupujeme v jednotlivých lokalitách podle tohoto projektu. Takže na ulici Sinkové tento projekt počítal s výstavbou 40 parkovacích míst, které jsou v podstatě zde namalovány, s tím, že zároveň tam řeší a budou řešit i kontejnerová stání. Tyto kontejnerová stání vidíte původní jsou zde, je vysouváme sem, původní dvě zde, sjednocujeme a vytváříme kontejnerová stání pro projektu. Taková, že by měli obsahovat daleko větší množství nádorů, to na třetí dopad, aby jsme šli s evropským trendem, který se opírá o třídy. Tak v rámci této další lokality, když jsem tam byl, dám tam jiný obrázek, tak musím říct, že v podstatě my jsme tam museli řešit jeden problém, který se týká budování těch parkovišť. A to konkrétně vykácení 9 borovic v té přední části ulice Sinkové. My jsme samozřejmě zastánci toho, že když nějaké lokalitě stromy vezmeme, tak je tam máme také rádi. A řešili jsme to jak s architektem zahradní, tak s naším referentem na úřadě. Nicméně vaše lokalita moc stromů již nesnese, respektive nevíme, než jsme na prostor, kam jsme vysadili. V roce 2010 tam byly vysázeny tyto javory, tam jsme původně směřovali tuhle náhradní výsadbu, s tím, že víme, že tam jsou teď dva stromy uschlé, takže my je budeme nahrazovat. Takže bohužel ty borovice, které byly vysazeny, řekněme, v době, kdy vzniklo sídliště, tak jsou tak nahusto, že často překrývají sítě. Ono to možná tady z tohoto pohledu není dost také špatné, ale na vaší ulici bude firma E.ON o prázdninách, o letošních prázdninách měnit kabeláž. Kabeláž je v podstatě za barákem a pak tady zelení. A bohužel stromy, které jsou na kabelech, tak podle zároveňského zákona se musí vykácet. To je bohužel smutný fakt, který musíme sledovat a respektovat. V případě, že se městská část těmto stromům přihlásí, tak už se stalo, že potom E.ON požadoval náhradu. V případě, že se k tomu přihlásí dokonce občan, řekl, já jsem tam vysadil, a tento strom způsobí poruchu na vedení, tak E.ON u energetického zákona může požadovat dokonce náhradu potom občanovi. Což je tedy velmi nepříjemná záležitost. Takže já myslím, že v tuto chvíli to představení toho parkování rámského sídliště ještě možná obecná informace podle projektu magistrátu města Brna, který se zabýval nedostatkem nebo deficitem parkovacích míst v jednotlivých městských částech, tak v naší městské části chybí 7,5 tisíce parkovacích míst. Je to téměř neřešitelné, musím říct, že jedno parkovací místo, pokud je zeleně, pokud tam nejsou vyvolané investice tím, že tam jsou zemi sítě, případně kanalizace a další, tak stojí kolem 30 tisíc korun jedno parkovací místo. Tam, kde sítě jsou, tak většinou jsou vedeny poměrně nahusto s dalšími sítě, to znamená sítěmi, to znamená telefony, plyn, voda, a tam máme dokonce projekt z dřívější doby, kdy v jedné lokalitě jedno parkovací místo vycházelo okolo 120 tisíc korun, což mi přijde skutečně vyhazování peněz, protože okolo cenu můžeme pomaličku začít stavět garáže. Takže snažíme se ty prostředky nakládat efektivně, hledat ty lokality, kde to můžeme umístit a skutečně v tom rozmezí maximálně těch 30 korun, což potom vždycky stanovuje soutěž, veřejná soutěž, tyto místa budovat. Další variantou, je to jiná varianta, kde by ještě šlo rozšířit parkování ulice Sinkové, ale nechceme v této lokalitě k tomu přistoupit, je posunout kolmá stání směrem domů. Tady třeba na ulici Jídové to je to možná i vidět, až to domů, tak se můžete domývat. Nicméně vzdálenost od těchto domů k silnici byla zhruba o 3 metry větší, než je na vaší ulici, a vám by se to posunulo v tom nejbližší místě až na 6 metrů. Což si myslím, že nikdo nechce, aby v podstatě bezdálo se 6 metrů chodili, byli tam chodní samozřejmě, ale aby se tam pohybovali lidé a auto. Navíc vy jste si tam
vysázet poměrně velké množství stromů, což do budoucna může způsobovat určité problémy především obyvatelů, kteří žijí v přízemí, v prvním, druhém patře. Tyto spory nejsou v městské části vůbec vzácné, protože ty, co bydlí od čtvrtého patra nahoru, tak jim nestíní, zatímco ty, co bydlí od třetího dolů, tak musí celý den svítit. V těchto případech samozřejmě nejsme ti, kteří by tento spor měli rozhodnout, ale měli byste být především vy, kteří v těch domech bydlíte už v obecních nebo případně jako vlastníci jednotek. Takže tam požadujeme ve všech případech 70% souhlas těchto bytů, a to konkrétně jenom té čelní strany, protože je nám jasné, že v druhé straně, pokud jsou tam byty, které mají ochranu na druhou stranu, tak nemá význam se, nebo má význam se ptát, ale samozřejmě je to problém netíží. Takže to jenom takhle úplně na úvod. A nyní bychom se mohli v té naší debatě posunout, nebo tam se, zda máte nějaké dotazy, co se týká toho parkování, nějaké připomínky, které by tady měly zaznít, které bychom si měli napsat a které bychom měli řešit. Ptám se? Prosím, první dotaz. Vychází to bohužel jenom v hudí, které naší legislativy. Tam
Košice, který má na starosti dopravní značení, možnost umístění tady aspoň vyznačení, když se nesmí parkovat. Nicméně dopravní policie říká, vy nám říkáte, že tady chcete značení, že tady nesmí parkovat, ale tam nesmí parkovat nikdo po své věci. Takže nám to přijde nadbytečné, takže jestli máte ten problém, tak samozřejmě důsledně trvíte na to, aby řidiči respektovali platný zákon o pozemních komunikacích a rovná pravidla. Takže je to takový velmi složitý problém, který se snažíme samozřejmě řešit. Na jedné ulici jsme se domluvili, nebo jeden mladý muž, doufám, nebude potrestán, se pokusil vyznačit to na vlastní jezd sprejem, že označil ty místa, jako neparkujte a další, nicméně ty řidiči samozřejmě, když tam ten postih není, tak to nerespektují. Můžu říct, že my jsme obdobné parkoviště před 2 lety udělali na ulici Tukova. Nevím, jak se tam situace zlepšila, je to lepší. Tam se pana Hrazdě, který je z ulici Zichova, zároveň je to radní městské části. Určitě situace je lepší a dokonce jsem si všiml, že i někteří z vrchní ulice začali parkovat u nás, takže ji užívají taky a musím říct, že i při té výstavbě to bylo celkem bez problémů, že jsme se tam nesetkali s nějakýma omezeníma, co se týče ať už přechodu třeba těch malých dětí na hřiště nebo podobně. Myslím si, že se není čeho obávat a ten užitný komfort, který z toho posledně vznikne, je vynikající, takže určitě toto je věc, kterou později oceníte. Takže děkuji za názor. Takže skutečně tak. Mohla bych tady na pána dotaz. Na té Zichové ale vlastně zůstalo to parkování podélně. Opět zvolujte na policii České republiky. Takže já bych toho potřebovala nějaké vysvětlení, jo? Protože tady říkáte, že by se to nemohlo, protože je to takové jako předtím, jo? Takže si víte, to v tomto nezvíte. Já vám řeknu jednoduchou věc. Jestli jsem teda... Já předpokládám, že většina z vás vlastní auto. Je to tak? Já říkám většina, ne všichni. A já osobně samozřejmě můžu, nebo můžu se domluvit s policií na to, že tam budou jezdit dvakrát denně, že budou všichni řidiči tam stojí dostávat pokutu. Nicméně já jsem potom vašimi hlasy volen. A pokud já tento pokyn dám a budu mít řešení tady tohoto, tak se to bez vyvrátí proti mě. Takže bohužel já tady v tomto jsem trošku v pasti, klidně můžu zavolat a já sám mě jsem stalo taky několikrát v prvních letech, že jsem našel pokutu za oknem. Já vidím až na Markové 26. A myslím, a načiný jsem toho nedal. Ten výchovný účinek, která to mělo, já už samozřejmě tam neparkuju, tedy tímto způsobem. Nicméně parkuju směrem, jak je Jasmín, tam bohužel taky nejde parkovat. Takže je to velmi těžké. Prosím, pane Hrazdě. Já bych tady k tomu řekl, že samozřejmě pokud by se podařila nějaká spásná myšlenka, jak vyřešit vyloženě to místo před tím domem, aby opravdu bylo možný přijezd té sanitky nebo třeba požární vozu, tak by to bylo značka ideál. Samozřejmě co podáme stání, si myslím, že toho jiným způsobem neobtěžíme, protože ta silnice je tam dostatečně široká. Když teďka vznikly vlastně ty parkovací místa na té Zichové, tak toho prostoru tam je opravdu hodně. Ale je pravda, my zrovna konkrétně u našeho chodu máme relativně vyřešeno, protože odjaživa stojí kontejnery před naším chodem. Takže když by bylo potřeba, tak prostě se oddělají a nás tam možný je. Ale je to opravdu složitá situace, jakým způsobem tuhle věc zajistí. Když policie se tomu staví. Ještě můžu reagovat na pana, aby byla dobře pochopená. Možná, že někteří mě budou mít rádi, někteří ne, ale já právě velice se cítím s vámi, protože já jsem spíš na vaší straně. Jakoby já nejsem ne, že by se mi to nevyklo. Teďka jsem vlastně poprvé v podstatě takové jakoby bylo řečeno, že by se to nemělo, když je tam samozřejmě značka, to nejasné, ale právě jsem si říkala, že na té Zichové to tam nějak už zlegalizováno, takže jsem si říkala, hurá, na té Zichové to taky takhle bude, že tam vlastně přibydou ty parkovací místa nová a tak to se nějakým způsobem zlegalizují, rozumíte mi, takže jsem si říkala, výborně, bude tam opravdu dostatečně místa na parkování, ale teďka vlastně se dozvídám, že jsem byla pochopena úplně opačně, takže asi to bylo jasný. Je to tak, říká to Hrazdíra, víte, já vám řeknu, že ta situace se zlepší trošku s tom, já jsem tady schválně na tu ulici Zichovou,
vlastně norma na to parkovací místo vyžaduje délku minimálně 5,5 metru. To mají skutečně jenom velký auta a tam je to vidět, i tady z tohoto záměru, to už jenom chci zvykovat, ono tam dojde k částečnému rozšíření té komunikace. Takže když potom se ty auta vyhýbají, tak to není zase tak tragické. Ale chci jenom zdůraznit, já bych nerád někoho trestoval nebo nějakým způsobem obviňoval, protože ono je to především vždycky o lidi. To o tom slouží těch lidí, jak to se tam zvuku vysly, budou respektovat, protože tam samozřejmě žijí lidé třeba s nějakým postižením. U nás na Hornikově 10 žije, je člověk s postižením, všichni ví, že má vozíček, prostě nějak sjede, budou lidé se tam respektuje, že prostě úplně domů je nějaký prostor, který se nechává. Je to skutečně především o lidech a o tom, aby respektovali právě ty druhé, kteří s nimi žijí a sdílejí tento poměrně malý prostor sídliště, kde je skutečně ta koncentrace obyvatel je poměrně vysoká. Tak, já jsem tady ještě jednu věc, možná zmíním, jde o to, že samozřejmě jsme se dívali na stav chodníků a silnice v té lokalitě. Já myslím, že vám to můžu říct dopředu, my samozřejmě nejsme správa města je složitá, protože máme určitou podkolejnost. My ne, magistrát města Brna má brněnské komunikace, který má spravovat silnice. Ale bohužel to nemá peníze a samozřejmě střed má přednost před nižší. Takže my z trošku jiných peněz bereme peníze, s kterými opravujeme silnice. To, co se týká singlové, tak my bychom rádi v tento rok, ještě musím říct, že to parkoviště se tam bude budovat až po tom, co on položí sítě, to znamená, že on přislíbil, že by to mělo položit do konce srpna a my bychom následně toto parkoviště určitě postavili. Doba výstavby byla 3 týdny na té singlové, plus minus. Takže se to bude řešit a následně my bychom chtěli, tam, kde už víme, že v těch lokalitách nebudeme dělat další úpravy, tak chceme kompletně vyměnit jak chodníky, tak právě obrubníky, které jsou v špatném stavu, tak tu silnici. No ale nechci si stěžovat, nicméně to sídliště má 30 let a ty silnice byly udělané najednou. A já teď, když jsem projížděl, myslím si, že to můžu říct, my jsme se domluvili s panem místostarostou, že jsme nad rámec toho investovali ještě nějakých 4 miliony právě do silnic a snažili jsme se udělat obraz, kde je to nejhorší. A když jsme to si ještě procházeli a projížděli, my jsme zjistili, že jak se to udělalo všechno najednou, tak ty věci taky samozřejmě všichni najednou došly. Takže tam je to úplně zoufalý, ať už vaše ulice Horníková, Velkolova a další Najmanova, je to prostě ve velmi špatném stavu všude a my musíme spíš si nastavit ty priority, kde s tím začíná. Samozřejmě logicky musíme začínat tam, když víme, že budeme třeba ta lokality další ušahat. Takže se chtěl jen doplnit, tam se další dotaz. Určitě. Tam bylo
v rámci tady oprav se plánovalo kontejnerová stání. Ty kontejnerová stání se budou dělat nově, bude to vlastně, nebude to vypadat úplně stejně, dělali jsme to ve spolupráci s architektonickou kanceláří, aby to získalo nějaký jednotný styl, ale zároveň by to se to vyvažovalo vůči určité poměrně mohutné mase toho sídliště těch panelových domů. A tam bude možnost, a to bude právě jedno potom s těmi konkrétními bytovými domy, buď to mít zamykatelné, anebo to mít otevřené. S tím, že v podstatě by tam byly je otevřené, tak by to nemohlo dojít, protože vlastně někdo do terasy, tak to bude mít dva chody, právě dva východy. A budeme jedna z těch samozpráva, které to budou využívat, ta si přijí to mít na zámek, něco to tím to otevřené. Místa na vykládání materiálu zákazkání, nebo já vím, že tady vyhledeš, že je to
ve chvíli, kdy by tam tady třeba nic nemohlo týdnu, že se tam nesmí stát, tak ve chvíli, kdy přišla městská policie, tak je dostane, tak to dá do celého věce. To znamená, značky tam je tam? Značka, jak se tam je, aby tam nemělo ani být, jestli tam je parkování. Je to skutečně neřešitelný problém. A teď, proč je neřešitelný? No, samozřejmě to vyřeší třeba parkování na chodníku. To, že se to vyznačí, je to třeba v městě Brně. Nicméně, ta situace je tady taková, že nám se sítě tam, jak tady zelení, tak samozřejmě chodníci. To znamená, že já bych za poměrně velké investice nezískal v podstatě ani jednu stranu víc. Protože teď tam je to parkuju. Je to prostě ilegální parkování, tam parkuje. A já bych to vynaložil na každý tohle místo 55 tisíc a získal bych to, že auto tam bude parkovat jenom legální. Já nevím, já si přiznám, že to nepovažuji za příliš účelně vynaložené peníze. Tak se nedají dát značky, protože dopravní inspektor by nám to nedovolil, a to z toho prostého důvodu, že už dnes je tam zákaz stání. Tam je dnes zákaz stání, to je dopravné legislativy. To je tam 30 let, ale stejně se to 20 let. Ale dopravní inspektor nám nepovolí, dopravní inspektor nám nepovolí duplicitní značení jednoho a toho samého. Pokud je tam z legislativy vychází, že tam se stát nesmí, tak dává tam ještě značku, že se tam stát nesmí, to já, prostě nemá nic, které to dává nesmí. Tady sice to není tolikrát nebo ne, když se něco stane, když začne hodit, když se stane nějaká nedobrá věc, je to pozvat o tom, že je to tak. Máte naprosto pravdu. Naprosto pravdu, já se s tím souhlasím. Pan Menčí z té policie do prvního. Já bych vám tam chtěl ještě říct, jestli třeba na poliklinik Vinčín. To je klasický případ toho, že městská policie bojuje už rok s odborem dopravy a nejsme schopni prostě zařídit, aby na začátku té ulice se dala dopravní značka zákaz stání. My jsme usilovali, aby tam odbor dopravy namaloval třeba souvislou žlutou čáru a bylo nám sděleno, že každý a držitel řidičského oprávnění musí vědět, kde si může dovolit stát a kde si nemůže dovolit stát. Tolik odpověď toho pracovníka odboru dopravy. Kdybyste se divili, co všechno jsme pro to udělali, co pro to udělal manažer té polikliniky, co pro to udělal dopravní podnik, hasiči a všechny ty dotčené organizace, a přesto se nám to nepodařilo tu značku tam umístit. My čekáme, že během 14 dnů samotný starosta městské části Žinenice usiluje na odboru dopravy, aby tu jednu s proměnutím hloupou pitovou značku tam dali, a doufám, že se nám to konečně v tom roce podaří. To? Ale za současné situace my tam jezdíme denně tam pokutujeme 30 aut. A nejsme schopni to vyřešit. A to je úplně stejná situace, jak tady na Vesinkovi. Jo, je to takzvaná nepůvěznost, já bych to jenom upřesnil. V podstatě vy nesmíte stát v místě, kde nezůstane na obousměrné komunikaci široký jízdní pruh o šíři 3 metry. Lidově řečeno, autobus musí vyhnout zemětnímu vozu. A to tady, to samozřejmě víme všichni, že to není. Jo, takže to jenom na vysvětlení, jak je to hrozně těžké. Ale kdyby je třeba na té ulici Zikové se dodržovalo jenom to, že v určitých místech je nájezd na chodník, tak to auto bez problémů, to hasičský se dostane po tom chodníku. Samozřejmě není to ideální stav, ale protože s tím zkušenost mám a vím, jak velký auto je schopný potom chodníku tam projet, takže hasičský auto by se k tomu domů dostal, ale není to samozřejmě ideální stav. Děkuji. Tak já bych se ptal, jestli máte spíš dotazy teď směrem na plány zajišťující veřejný pořádek, to znamená na bezpečnost, protože už je tady udržím pouhých 27 minut, 18, takže prosím.
Já bych chtěla poprosit, jestli by nemohlo městská policie častěji chodit kolem Smukové a hlídat ty auta, co jezdí za barák za Sinkovou, to je jedno směrky. Protože oni dvakrát po leta přijeli malý dítě, protože maminka se dívá jako spíš na tu stranu, že jede k parkovišti, ale nedívá se, že mu nenapadlo, že by jel do protisměru tento auto, takže nechala to dítě jít, no a jako málo se stalo neštěstí, no. Takže tam ale pravidelně teda ty auta jezdí běženě, že si to projedou, myslím, aby to objeli a jedou za to Sinkovou. A to se mně nelíbí. Jako my jsme dospělí, jo, takže se podívám, protože tam jsme šeli jaksi, děti jenom tam. Ale jako to dítě, jo, členky, když maminka tomu nevěnuje pozornost, že by tam mohlo auto jet, no, to víc. Řekl to kolegu, nemůžu vám si být nestipovatelné, ale zkusíme se na to podívat. Já vím, to znám. Já se tam udělím, já jako, snažíme se to řešit taky. Tak já vím, no. Že tam vidím vám, že často je pohled, jo, ale ono je, lenoční jsou vlastně to objekt, jo, vrtu, a pak se tam může stát neštěstí. No. Dobře, takže já přistupím, že se tomu bude zvěřičné, že jo. Ano, nic jiného máme nebo zatím řekl. Musím doplnit pan Učík, je v rámci městské polizie tzv. Územář, který má svůj rajon a jeho rajon je Výšek. Takže skutečně, když najdete na stránky městské policie, který si obhodníme, tak on to má fotku, že stačí si zapamatovat jen uvědčení. A skutečně na ní můžete směřovat ty podněty, jak už jim nejlem, což asi preferuje, protože telefonicky chodí tady po tom rajonu, takže ty dotazy nebo ty připomínky, co se týká bezpečnosti, na ní směřujte, moc samozřejmě na mě reaguje odpovídá. Tak prosím, další dotaz. Krátká doba, protože jakmile ty keře zarostou, tak už to pak zase
určitě máte pravdu, ale opravdu ještě jednou velký dík za to, že se tak staráte o to své okolí. Přesně tak, já to ještě teda dokončím nějak tu myšlenku a možná nastíním ten průběh toho, jak to chceme řešit. Letos už proběhly dvě takové, že byly vyslány čety všem nějakým způsobem po celé dnešní. Řekl takové to, co se ukázalo předtím, než napadlo teď na poslech ta kalamita toho sněhová, tak to se jakž tak nějak něco pozbíralo. A teď, jak jsem zatel sníh, tak slibuju, že nejpozději už máme zmapované ty nejlepší lokality a nejpozději příští týden ty čety jdou znova a doopravdy mají důsledně jít až do těch křů a mají teď bude pořádně. Tak já jsem hlásila paní, vy jste se přihlásila.
Ne, tak já už jsem to špatně, tak máte slovo. Já jsem že už to ne, že tam zůstávají i po ořeze vlastně ty kvacky, že to tam vlastně... To všechno souvisí s tím, co říkala pan Zavalček, že se skutečně ty stejně tak drží, protože ty podmínky se změnily, takže to bude řešit nové výběrové řízení. Prosím, jako prosím, dávno, doufání, stačí. Máte slovo. Já si myslím, že jsem se dostala
podložena nyní, neboť pánové budou muset odejít. Máte nějakou otázku? Pane Hrozný. Já nemám otázku, tak bych jenom rád poděkoval. Doufám, že se nespletu. Myslím, že u přechodu hlídá městská policie. Takže opravdu jako je to velmi svědomitý těžko. Díky tady za toto a myslím si, že rodiče můžou být spokojení, protože opravdu je to tam velmi důsledný, což jako občas můžu sledovat. Takže děkujeme za poděkování. Pane. My vidíme ty cyklisty na chodníku a spávám. Pan Němčík, se to pochvalil dá zrámeček. Máme se. Ale doufám, že přijdou příště.
A nyní tady je dotaz, že se přesouvá samozřejmě k tomu, co taky nás zajímá, a je to bydlení, takže máte slovo. Já vám pomůžu, začínal jste svoji řečí, že tyto byty jsou dostatečné. Takže to je obecně, tak to, co jsem chtěl říct, a pak se vážit, co se doplní, tak prosím. Jenom
krátce doplnit, zejména my jsme chtěli odstranit to, že když někdo o své vybavení bytu řádně pečuje, tak na to není hůř, než na dobrého pravidelně ničeho. Což je velmi paradoxní situace, dneska to není úplně dobře řešeno a to určitě budeme chtít odstranit. A potom jenom doplnění té kuchyňské věce, myslím, že to už platí dnes, doufám, že to řeknu dobře, když to mě nepotravíte. Kuchyňskou výmusku můžete vyměnit sama a příspěvek městské části je 10 000. 8 000. Takže vy, když si dneska pořídíte v obecní bytě novou kuchyňskou výmusku, můžete samozřejmě předchozí dohodě se správnou majetku a ona vám z té ceny nové kuchyně proplatí 8 000. Ale poprosím ještě o upřesnění. Tady tenhle byt se drží, cena akorát za 44 000 m2.
ale tam napsali od města část pro 29 tisíc. A teďka jde o to, že jakým způsobem zvolí tu slovu, a to je právě problém. Vy se ptáte na privatizaci. Privatizuje město Brno a městská část jeho správce bytů. Já neříkám, že privatizace nebude, ale ty pravidla se v tuto chvíli nově formují a bojím se, že se tam hodně promítá právě tento pohled, že se jedná o majetek, především o majetek. Takže co ví, tak nějaká forma úlevy nebo slovy tam samozřejmě bude. Nicméně já osobně nedokážu hodnout jaká. Myslím si, že se tam bude promítat asi nejčastěji útoč doložit, kvůli jste to bytu investovali. Nebo se tam projeví délka, kdyby třeba anglický model, když v 70. letech privatizovali nebo když privatizují teď, tak se promítá v tom modelu, že máte za každý obydlený rok procento, maximálně však 30%. To je jakoby ty pravidla jsou úplně jiná. Zatímco ve Vídni se byt po tom, co se postaví, tak se mi to koupíte rok tam musíte bydlet, rok tam musíte bydlet, ale cena je 90% tržní ceny. A tato město jde, určitě investuje do nové výstavby. Ta strategie může být různá. Já jsem taky nevrátím, říkám, že v tuto chvíli nebo vždy prodávalo byty město Brno a tam se ty pravidla mění. Mění se tam pravidla a nevím, jak to dopadne. Ono je to rozlišit, že něco nemůžete ovlivnit, že něco neděláte, tak to nemůžete ovlivnit, já k tomu mám pravomoc. To nedělá tady místní zastupitelstvo, to dělá zastupitelstvo místa Brno. Thank you.
No, ona vychází z toho, co je, ale pan starosta to říkal dobře, budou se dělat nová pravidla, protože teď se privatizují byty a domy, o které si ty nájemníci zažádali ještě před rokem 2000. No, čiž my vlastně dobíháme. Synkova 2. Takže přišla nám odpověď z magistrátu, vystavená i zvýšně teda, s tím, že se splácí tyto dluhy na zástavu boje a že úplná o privatizaci bytů spadá do roku 2016. Já bych ještě pan Polecký říkal, že se teď privatizují byty, které jsou domy, které se požádali v roce 2000. Vyšíte? Ne, to je tak 2-3 roky, co se co se bude dít, tak jak to říkal pan starosta, co se bude dít potom třeba konkrétně v Líšni, poté, co se splatí ten úvěr, to je po roce 2015, tak o tom se teprve bude jednat. A to se bude bavit jak na úrovni městské části, tak na úrovni města. Takže děkuji panu Švédskému. A ptám se, máte tady ještě nějaký dotaz? Prosím. Já také děkuji, takže pěkný den a já tady s pánem provozu.